Dá naskočit do auta. Ne, jedno. Pomůžeš. Pomůžeš. Ne, vole, ty dveře. To je větelika. Upadám opředu páčkama. To děláš? Tak jenom před tu roudu by se ušel dneska. To by se musel přijít taky tu roudu. To by se tam vzal. Já jsem to viděl, to fakt, to tady jak nejde. Fakt, protože my jsme byli tu na brigádě a on má úplně stejnou, protože úplně největší volen. A jednou trošku, ale on je ještě prvnější, fakt. A to, tohle tělo, ale on má nějak a to. No, už jsou dole, oba dva. A dáme všichni tvít. Všechno právě. Hej, tak dáme si roky. Jak tu leží? Kapitál odčuví a ty prázdníka nesávu. To je neprvé, ne? Je to máš stejně to nevím, co je? Jak ten si no, tam se vydržel. Jo, že by vykoupil šimokýka. To má, to bude taky prdát, to bude to máš dělat papír, víš co? Já to dělat taky na mobilku, ale na podstatě. Ty pičeci, co můžeš. To zase všichni dole.